Marek Mazanec už tuhle soutěž brankářů vyhrál v sezóně 2019-2020, jako první dokázal být v této disciplíně 100%. Ještě v barvách Mountfieldu Hradec Králové poslal do branky všech 5 puků. Dokázal to zopakovat i v tomto ročníku soutěže. Marek Mazanec měl nakonec 3 přesné trefy. Stejně jako třetí Jakub Kovář, třinecký golman byl ale o více než 2 sekundy rychlejší. Nejsem spokojený, tak samozřejmě jsem se zhoršil, takže to není to ideální. Budu muset zlepšit tu střelbu, aby mě trenér nasazovali na přesilovky, no a uvidíme, co bude. Úspěšnost střelby mohla být u Marka Mazance možná ještě vyšší, ale jeho výkon ovlivnily nové, o něco tvrdší hokejky. Značka stejná, ale je to jiný model té hokejky, je tvrdší o něco. A ještě si zvykám, jak mi zatím nejde s tím zvedat puky a ta přesnost tam taky není, tak si s tím musím zžít malinko. A co Matěj Machovský? Byl rychlejší, pomalejší nebo přesnější? Hned v prvním pokusu Matěj Machovský nastřílel do branky 4 puky a je tedy novým vítězem této disciplíny. V tom druhém jsem zkoušel víc síly, aby to doletělo dál, bohužel už to pak není tolik přesné, takže asi citlivost je lepší. Zatímco Marka Mazance nové hokejky trochu přibrzdili, Matěje Machovského dostali na první místo. Měl totiž nové, ale starý model. Přišly mi nové hokejky dneska, takže naprostá spokojenost. A měl někdy Matěj Machovský šanci skorovat v zápase? Šance určitě někdy byla, já myslím, že nejvíc asi kdysi v Plzni, si tak pamatuju, možná potom ještě někde. Ale já si rád střílím na bránu, rád si nahrávám s klukama, takže ono myslím, že z toho tak pramení, asi ta práce zholí. Matěj Machovský je tedy vítězem střelby brankářů přes celé hřiště. Trofej za vítězství mu předáme před vybraným domácím extraligovým zápasem Vítkovic. Druhý skončil Marek Mazanec a třetí Jakub Kovář. Ale nezapomeňte, že hlavní náplní golmanů je chytání a i finalisté to zvládají excelentně. Pro tuto sezónu je to skoro všechno. Znovu pro vás ještě připravíme videa z vítězí disciplín. Snad vás extraligová nejbavila. Díky za pozornost a nashledanou.